Dělení číslem 8, strana 4, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které mají dělitele číslo 8, vybarvěte žlutě. Dělitele číslo 8. Až to vypočítám, na tohle nesmím zapom zapomenout. Dopočítat 80 děleno 8 rovná se 10. 80 děleno 10 rovná se 8. Porovnejte. 48 děleno 8 rovná se 6. 48 děleno 6 rovná se 8. Ukázka, to by stačilo, ten zbytek dopočítáte. Já bych nerad zapomenul, zapomenul na tohleto. Výsledky příkladu, které mají dělitele číslo 8. Takže které je to číslo? Dělenec, dělitel, podíl. Dělenec, dělitel, podíl. Dělitele číslo 8. Ano, takže tady je číslo 8 dělitel. Mám vybarvit ten výsledek žlutě. Tady je. Dělitel 10 nechám to být. Dělitel 8 vybarvuji. Dělitel 6 nechám to být. Je to tak správně? V rychlosti. Jo dobře, výsledky jsem rychle zhasnul, abyste to nemohli obsat, ale hlavně, že vím, co je dělitel. Takže dodělejte, vymalujte žlutě, no a bude to všechno v pořádku.